přátelé, já sice celou dobu jsem chtěl vyvolat pana europoslance Ransdorfa, protože je skvělý, ale já mám tady žárlovou kolegyni, která se chci přenechat to nejlepší, jako Nelo říká, nakonec. A teď zase jsem urazil Jardu Doubravu, takže prosím senátora Jaroslava Doubravu, který, jestli víte, jak byl pěkně pěkně mu vynadali. Já sice chápu, že radši urazí mě než Janu, ale zapomenu na to. Víte, já než jsem přišel sem, tak jsem se zastavil na Olšanech, abych položil malou kytičku k sovětským vojákům tam pohřbených. A můžu vám říct, že mi bylo velmi smutno, když jsem si uvědomil, jakým způsobem je připomínáno osvobození naší vlasti. Dneska mám pocit, že naši vlast osvobozili jenom Američané. Přitom si pamatuju na rozhovor s Jirkou Dinsbírem, když říká, jak to Američani při osvobozování západu naší vlasti ztratili 9 vojáků, z toho 5 vojáků v převráceném gazu. 2 vojáci spadli, ožrali pod pásy tanku a v bojovém akci ztratili jedného jediného vojáka. Já jsem si tohle všechno uvědomil na tom hřbitově. Ale uvědomil jsem si tam i další věc. Jirka tady mluvil o Oděse a o spálených lidech. Oni nebyli spálení. Včera začal po internetu kolovat fotografický materiál a já vám velmi doporučuji, abyste se na to podívali. Ale vy, kteří máte hodně silné žaludky, protože tam vidíte postřílené lidi s rozstřílenými hlavami, tam vidíte těhotnou ženu uškrcenou elektrickým kabelem, tam vidíte to, že oheň vlastně jaksi působil náramně podivně, protože jsou tam do poloviny spálený lidé, ale dřevo kolem nich je netknuté a tak dál. Vřele vám to doporučuji. To, že celou tu záležitost na Ukrajině rozpoutali Američané, to asi o tom vás přesvědčovat nemusím, asi nám to všechno jasný. Já tam viděl obrovskou paralelu v tom, když jsem navštívil v době bombardování Jugoslávii a viděl jsem tam přesně stejný scénář, jako byl uplatněn celé řadě dalších zemí. Ten scénář byl použit i na Ukrajině. Poprvé se to nepovedlo, na druhý pokus se to uvedlo. Já nemůžu pochopit jednu věc, jak naše vláda může podporovat fašistickou vládu, která se k moci na Ukrajině dostala. Fuj! Já myslím... Fuj, hamba! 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 Nemysli! Přesvědčil mě o tom několik fotografií. Především později nainstalovaný předseda vlády, jak hajluje před radnicí. Další fotografie, kde na radnici v Kyjevě je vyvěšen portrét Hitlera s nápisem Osvoboditel, a tak bych mohl pokračovat dál. Myslím, že těch řečníků bude ještě víc, takže to nebudu natahovat. Přesto ještě prosím vás dvě věci. První, která zdánlivě nesouvisí. Před několika dny mi přišel mail: pane senátore, prosím vás o pomoc. Mám mentálně poškozený dítě, potřebuje a velmi mu pomáhá lázeňská léčba. Veškeré prostředky, které jsme měli, už jsme do té jeho léčby nainvestovali. Teď už nemáme a přesto nám jde o to, aby to dítě mělo trošku rozumný život. Prosím, pomozte jakoukoliv částkou. Asi jste o těch případech slyšeli. Jestli pak jste slyšeli také o tom, že naše vláda uvolnila 2,5 milionu dolarů, tedy řádově 50 milionů korun na pomoc fašistické vlády v Kyjevě.
Fuj! Jste... Fuj! Hamba! Ano, ano, já to považuji za hambu. A úplně nakonec bych rád, já nechci, aby to mělo... Udělejte značku. Úplně nakonec bych rád poslal vzkaz tady do toho baráku, do těch oken. Pane prezidente, já ještě řeknu příteli Miloši. Zítřejší setkání na ruské ambasádě má připomenout ukončení druhé války. Ukončení vyvražďování českého obyvatelstva, ukončení vybíjení sovětských vojáků. A já tě moc prosím o to, aby si zvážil znova své rozhodnutí nezúčastnit se tohoto setkání na ruské ambasádě. Nestojíme o to! Hamba! Hamba! Ty statisíce padlých sovětských vojáků a úmyslně, a musím říct sovětských, protože to nebyli jenom ruští vojáci. Myslím si, že si zaslouží to, abychom vzdali jim dík za to, že dneska můžeme spolu žít, protože kdyby nebylo jejich obětí, nemohli bychom se tady setkat.